Dobrý den, Znělka odstartovala další díl Expresu města Hradce Králové. Pojďme se společně podívat na to, co jsme si dneska pro vás připravili. Do finále dospěla první část rozsáhlé rekonstrukce Královéhradecké základní umělecké školy Střezina. Týkala se stavebních prací ve výtvarném pavilonu, do kterého se žáci podívají už s příchodem nového roku. První ze tří etap se ve výtvarném pavilonu měnila okna, vnitřní rozvody, opravovaly se omítky a došlo k zateplení. Do Vánoc by mělo být víceméně hotovo v první budově pro výtvarný obor. Momentálně se dodělávají takové ty poslední práce, to znamená pokládají se dlažby, maluje se. Po novém roce by práce na umělecké škole měly pokračovat a na řadu přijde taneční pavilon i s novou spojovací chodbou. Zatím máme naplánováno vlastně to, že bude plynule pokračovat ta další budova a pak se neví. Takže teď vlastně půjde o to s novou radnicí, s novým složením, jak se domluvíme dál. První etapa, výtvarný pavilon, taneční pavilon a spojovací chodba, vyjde město zhruba na 76 milionů korun. Když jsem nastoupil, tak cesta k tomuhle, tomu výsledku byla trnitá. Dodavatelská firma tvrdila, že podle dokumentace, která byla zhotovena, se nedá stavět a chtěla další peníze za to, že vůbec zahájí stavební práce pozitivní, to znamená začne realizovat vlastní stavbu, nikoli v bourací práce, které v nějakým rozsahu provedla. Druhá etapa, během níž by proměnou měly projít dva pavilony klasické a moderní hudby, kanceláře a zcela kompletně vybudován nový hudební pavilon, je předběžně naplánovaná na rok 2024. Patrik Andejsek, Televize V1. O letošní poněkud delší odstávce Královéhradeckého akvacentra už z našeho zpravodajství víte. K faktu, že za ním stojí větší rozsah nutných stavebních prací, než s jakým se původně počítalo, nyní můžeme přidat informaci, kdy se akvacentrum opět otevře. V plánu je to přímo na státní svátek, tedy 28. října. Milovníky vodních atrakcí jistě potěší akce Podzimní prázdniny, která je se znovu otevřením spojená. Každý návštěvník, který se do akvacentra vydá mezi 28. a 30. říjnem, dostane ke vstupu 20 minut zdarma. Už po druhé se na hradeckém Stříbrňáku konal Den s myslivci. Lidé tady mohli ochutnat 20 druhů zvěřinových gulášů a nechyběly ani názorné ukázky toho, co nimrodi vlastně dělají. Byly tady k vidění a k osahání věci, které myslivci pro svou práci běžně využívají. Na jednom ze stanovišť si mohli návštěvníci vyzkoušet vystřelit ze vzduchovky na cíl. Ta akce je na to, aby lidé si uvědomili, že myslivost, jak jsem říkal, je od slova myslet a dřív byl myslivec a nebyl lesní. A myslet znamená, že než zmáčkne někdo ten náboj v té flintě, tak si má rozmyslet, že bere život tomu zvířeti. A proto vzniklo slovo myslet, myslivec. Vyřádili se tady ale i děti, které si mohly vyrobit a odnést domů nejrůznější předměty. Vykovala jsem si podkovičku, myslím si, že se mi moc povedla. Na pódiu probíhá program, který bude velmi zajímavý z mého pohledu. Budou tam třeba ukázky sokolnictví nebo lovecké kynologie, ale třeba právě módní přehlídka loveckého oblečení. Máme tady 8 stanovišť, kde naši studenti dělají tzv. Lesní pedagogiku, kde pro ty děti z rodiny s dětmi, kteří chodí, tak dělají třeba, ptají se jich na to, na zvěř, která žije v lese, jak vypadá, máme tady preparáty, máme tady kůže. Součástí dne byl i hudební program a i přes nepříznivé počasí dorazily stovky návštěvníků. Z dnešního Expresu je to už všechno. Díky za pozornost a v příštím týdnu opět na viděnou na obrazovce Televize V1.